Ještě jednou dobrý večer, vítejte zase u politiky. Tentokrát u pořadu je S-Live, protože je úterý. Já vám představím mé dnešní hosty. Začneme u dámy paní Margita Balaštíková. Dobrý večer, paní poslankyně. Dobrý večer. Já vás krátce představím. Vy jste poslankyně za hnutí ANO. Zabýváte se zemědělstvím, jste stínovou ministryní zemědělství. Vítejte ještě jednou. Lukáš Kovanda, známý český ekonom a hlavní ekonom Trinity Banka, taky častý host našich pořadů. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. No, vzhledem k vaší odbornosti, tak samozřejmě se budu snažit teď balancovat na hraně. Lukáš Kovanda se dost dobře nemůže vyjadřovat k politice či k České národní bance a tak, prostě proto, že to není jeho odbornost, pokud neovlivňuje politika ekonomické věci, a předpokládám, že vy nejste expertem na bankovnictví a ekonomické záležitosti, nemáte v hlavě tisíce čísel jako Lukáš Kovanda, takže tam to nepovedu taky, abyste nebyla zvýhodněna či znevýhodněna. Tak, já začnu tématem, který by vás mohlo spojovat, jo, a to je vývoj cen potravin. My všichni sledujeme prudký nárůst cen potravin v posledním, dejme tomu, roce, a ten je odůvodňován spoustou různých věcí, ať už je to energetická krize, ať už je to samozřejmě menší konkurenční prostředí na českém trhu, jak u těch výrobců potravin, tak u těch řetězců obchodních a tak. Vláda tomu šla naproti v tom konsolidačním balíčku, daňovém balíčku. Vy jako opozice říkáte daňový balíček, oni říkají konsolidační, tím, že se snížilo DPH na potraviny o 3%, tím, že z 15% se udělalo 12%. A my jsme všichni tak jako očekávali, že ty ceny potravin jakoby klesnou, a těch jednání vládních činitelů s těmi zásadními představiteli těch řetězců, kteří určují tu konečnou cenu pro toho spotřebitele, proběhlo několik. Sešel se s nimi premiér Fiala, tam mu to nějak vágně přislíbili, co si pamatuju. A minulý týden nebo předminulý týden bylo jednání ministra zemědělství, kde se ty řetězce v podstatě ministru zemědělství jako vysmály. A to byl takový jako šok. Ministr zemědělství řekl, že je zklamán. Pak ministr financí řekl, že se zlobí, a tím to zase celý skončilo. Možná dám přednost Lukášovi Kovandovi z pohledu ekonomického. Co se to děje? Řetězce převezly politiky, udělali si s nich dobrý den, a přesně jak říkáte, v září vlastně byla schůzka řetězců s panem premiérem, po ní pan premiér předstoupil a veřejně prohlásil, že mu ty řetězce slíbily, že tedy promítnou to snížení daně z přidané hodnoty z těch 15 na 12% do těch koncových cen. Tehdy nepadlo ani slovo o tom, že je to podmíněno něčím. Je to podmíněno, no. Přesně. Ale tehdy už ty řetězce, stejně jako potravináři, museli vědět, že ty energie i v tom roce 2024 mohou být drahé. Protože třeba pan ministr Síkela už koncem letošního dubna upozorňoval, a to je dohledatelné v televizi, to říkal veřejně, že vláda pravděpodobně tedy od toho roku 2024 nebude podporovat domácnosti, firmy tím, že by za ně platila ten poplatek za obnovitelné zdroje energie, což je nyní vlastně klíčová složka toho zdražování energií té regulované části. To všichni víme, o tom byla zase diskuze během listopadu. No a takže ti potravináři, ty řetězce tím pádem také museli vědět, že energie budou drahé. Přesto panu premiérovi slíbili, že zlevní potraviny. No a nyní vlastně oni to tak jako vágně řekli, že to že to promítnou, no, ale tak jako neprotestovali proti tomu, když to pan premiér vlastně tlumočil tak, že opravdu potraviny zlevní. Pak, když si vezmeme ten harmonogram, došlo ke schválení konsolidačního balíčku, podepsal jej pan prezident, no a nyní, když už všechno je jakoby v suchu, jasné, že balíček bude, tak řetězce najednou vyrukovali s tím, že nezlevní, ale naopak, že zdraží. Že zdraží, takže protože mají dražší energie. Ano, ale to už museli vědět tehdy, když to slibovali panu premiérovi. Ale já ani za to je nekritizuju. To je jednání mazaného obchodníka. Ale pan premiér neměl na to takto naletět naivně a takto vlastně chlácholit veřejnost, protože tím zase prokázal, že pořádně neví, o co jde. No, takhle to vypadá, že prostě ty řetězce ho převezli. A ještě jedna doplňující otázka. Víte, mě v podstatě šokovalo, že těch řetězců tam bylo víc, jo? Že to vlastně řekli na společném jednání. Já si říkám,
říkám, co dělal úřad pro hospodářskou soutěž, jo? Že oni přišli teda, ty klíčoví hráči na trhu přišli za ministrem zemědělství a tam už společně oznámili svoji dohodu, jo? Což jsem jako upřímně řečeno vůbec nepochopil, jo? Podívejte se, tady jsou, ten trh řetězců je tak koncentrovaný, to znamená, tady dvě největší skupiny řetězců, obě německé, mají více než polovinu trhu. Velká pravděpodobnost je, že prostě existují nějaké dohody od krbů, kde se to někde všechno upeče, jaké budou ceny, co se kde bude zlevňovat, jaký druh. A toto by měl ten úřad nějakým způsobem, ten antimonopolní úřad nějak sledovat, ale nedělá nic. Začneme od konce, ten antimonopolní úřad, já jsem si pak říkal, k čemu ho vlastně máme, jo? Protože ono to je takový jako právnický zkoumání těch věcí trvá to většinou léta. A pokud přijdou teď obchodní řetězce jako v jednom šiku na jednání s ministrem zemědělství a v podstatě na nás to, já tam nebyl, ale mediálně to působilo tak, že oznámili ministru zemědělství jako společné stanovisko, jo? Což mně přijde absurdní. Tak oznámili, podívejte, aby ÚOHS prokázal kartelovou dohodu, to je opravdu na léta. To nebude jednoduchý. A nedokáže ji prokázat sám, potřeboval by k tomu ještě další kontrolní orgány, což se domnívám je speciální cenový úřad a finanční úřad, aby pak prokázal, že k něčemu dochází. Tady správně pan kolega řekl, že téměř polovinu ovládají německé supermarkety. Oni se ani nijak zvlášť nemuseli domlouvat, jestliže Lidl s Kaufland patří jedné osobě. No tak jaká dohoda? Tak se jenom vedení rozhodlo. Tam se nepotřebujeme kartelově dohadovat a oni se pořád hlídají. Já nesouhlasím s tím, jak jste říkal, že samozřejmě je jich tady málo. Já se naopak myslím, že jich je tady hodně, protože máme hustotu supermarketu větší než to v Německu. Ano, ale já jsem to myslel jinak, jo. Paní poslankyně, já jsem to myslel jinak, jo, protože vy jste sama řekla, tak jedna je Kaufland a Lidl, to je jedna skupina, která se jmenuje Schwarz, a pak je Billa a Penny Market, což je skupina Rewe. Dohromady tyhle ty dva řetězce, tyhle ty dvě firmy de facto se čtyřmi značkami mají, myslím, 56 nebo 58% trhu. To je jako mimo pořádné. To v Německu skutečně takhle není, jo. Ano, není, ale kde je postavíme? My už tady máme hustotu supermarketu strašně vysokou proti Německu. Kde je postavíme? To je prostě chyba bývalých. No, ne, já nemyslím nový supermarkety, těch máme dost. Já vím. Problém máme s tím, že jsou strašně koncentrované do několika málo rukou a ty si mohou tedy udržovat vysoké ceny, což evidentně dělají. V tom je ten problém. Ano, dělají, ale ty značky už sem nedostanete. Vy byste zase zabíral prostě zemědělskou půdu, zase by se tady stavili. A které by to měly být značky? Ne, já nechci stavět nový supermarkety. Já se domnívám. Já chci řešit konkurenci To by mohlo být teoreticky tak, že by úřad přiměl vlastně prodat část. To třeba v oblasti ocelářství dělá. Že donutí, když přebírá, já nevím, typ ArcelorMittal, firmu v Itálii, tak musí prodat, teďka si ty hutě tak, na Ostravsku musel prodat, aby nebyl příliš velký. Takže takhle bych antimonopolní úřad v Česku mohl říci, skupina Rewe je moc velká, musí část prodat, ale ne skupině Schwarz, musí to prodat někomu úplně jinému, třeba nějaké české skupině. To by mohl antimonopolní úřad teoreticky udělat. Je to běžné v tržních ekonomikách typu Spojených států, rozdělovaly se velké firmy už ve 30. letech, nebo kdy Standard Oil, velká ropná firma, taky rozdělili. Ano, v době vrcholného kapitalismu. Takhle se hlídá, i když si některá jiná skupina kupuje některé prostě součásti určitého konsorcia, aby se nestala příliš velkou. Ale víte, v čem je problém, si, že tahle vláda na to nemá. My jsme totiž pravděpodobně chybami v minulosti nechali tyhle skupiny příliš vyrůst a teď vlastně zjišťujeme, že neviditelná ruka trhu funguje jenom někdy. Jo. Takhle. A ty ceny potravin. No, já musím souhlasit tady s kolegou Kovandou, protože jestliže nepůjdou nákladové položky dolů, to znamená energie, PHM, přibyde nám teda, my říkáme daňový, oni říkají konsolidační balíček, ale zvedá nám daně, zvyšuje nám náklady firem, no tak není možné snížit cenu potravin. A jestli tomu pan ministr věřil s panem premiérem, tak jsou naivní a mají špatné poradce. Proč si tady neudělají poradcem pana Kovandu? A mají pana Křečka, který říká nesmysly. A já prosím celou dobu říkám, že ceny potravin dolů nepůjdou, pokud se nesníží tyto
komodity. Zkusme být jako věcně. Na druhou stranu, nepříliš velká konkurence, nebo upozorňuje se na podobnou situaci jako u těch řetězců, u těch výrobců potravin, kam spadá všem i holding Agrofert, jo, co bychom si povídali, a další podobné mamutí firmy. Ono to možná je dáno strukturou té potravinářské výroby a privatizací a tak dále, ale to je tam nějaký problém u těch, kdo vlastně na tom vydělává, na těch vysokých cenách potravin? Protože pokud v Lidlu v Polsku, to dělali polští novináři, pokud v Lidlu v Polsku koupili úplně stejné věci jako v českém Lidlu ve stejném supermarketu, tak tenhle ten kontrolní vzorek, já nevím, jaký byl opravdu v Česku 80% dražší. Polskými médii to proběhlo poměrně jako intenzivně. Kdo na tom jako vydělává? Tak. Bylo by hrozně snadný říkat, že jenom Lidl, jo. Bylo by hrozně snadný. Tak podívejme se. Musíme se podívat na ty náklady ve světě. A jestliže si říkáme, že my jsme drazí v energii a nám to zdražuje naši výrobu, a to je jedno, jestli potravinářskou nebo strojírenskou, cirka o 10%, tak můžeme být o 10%, co se týká výrobního podniku nebo zpracovatelského dražší. Jestliže jsme 80, tak těch 70 musí ležet někde jinde. A je pravda, a to je dobře, chápu. No ne, ten Lidl má kilo kuřecího masa, kilo másla, kilo to v Polsku z polských zdrojů a v Česku z českých zdrojů. Upřímně řečeno, je cestou pustit sem prostě větší konkurenci a opustit tu teorii, že všechno české je lepší a levnější, že potravinová soběstačnost je to, co by nás mělo jako spasit. Jasně. Tohle si většina lidí jako myslí. Není to tak, že ty Agroferty a ty Madety a tak vydělávají jako příliš mnoho? Ale vy se musíte podívat, ne kolik vydělali, ale kolik vydělali vůči obratu. A to mě určitě tady pan Kovanda podpoří, že vám se může zdát 200 milionů hodně, ale vůči obratu, pak zjistíte, že ten výdělek byl na 100 korun, vydělali korun 50. A ta potravinová soběstačnost, je to správně? A já se domnívám, že v základních druzích ano. V roce 2014 už OSN na to upozorňovalo. Podívejte se, válečný stav. COVID. Počkejte, ten COVID nám ukázal, že není dostatečnost. Soběstačnost České republiky, jestli správně. Já si myslím, můj osobní názor je, že potravinová soběstačnost v rámci Evropské unie je něco ale jiného. Ale jsme to viděli v COVIDu, že to nefungovalo. Já se přece nebudu spoléhat na druhé. Já se musím spoléhat hlavně na sebe a vláda musí dělat pro své občany. Co dělala? Spoléhali jsme na druhé a jak jsme dopadli? Vždyť jsme si to ukázali. Dobře, pane Kovando, potravinová soběstačnost, to je ta téma. Ono se to často jako skloňuje. Jo? Já si pamatuju, že na to měla postavenou kampaň SPD, jo? Že pokud budeme mít potravinovou soběstačnost, budou levné potraviny. Je to takhle jednoduchý. Jo? Já si nedovedu představit, že dokážeme vyrábět, dejme tomu, cukety za stejnou cenu jako Španělé a prodávat je v únoru. Jo? Já nejsem si úplně jako jist. Je to správně, nebo je to spíš chytré PR těch producentů potravin, že všechno české je automaticky jako levnější? Ta soběstačnost samozřejmě v některých případech může být vyšší, ale v zásadě žádná země té soběstačnosti nedosahuje. Tady je pravda ta, že v České republice ta soběstačnost klesá, že je to nějaký problém. Ovšem on souvisí s tím, že je celkově pokřivený ten dotační trh v rámci celé Evropské unie. To si myslím, že je problém zásadní, kdy některé země, například Polsko, zkrátka líjí do toho svého zemědělství více peněz a pak samozřejmě tamní produkce zemědělská je vysoce konkurenceschopná. To se týká jablek například, ale mnoha druhů dalšího zboží. Také pak i řada polských potravinářských produktů je levnějších a čeští zemědělci mají problém tomu konkurovat, protože vlastně ty dotace nejsou v České republice tak štědré. Já mám takový pocit, že jediný, kdo na tom nevydělává, jsou právě ty zemědělci na těch vysokých cenách potravin. Jo. Já mám takový pocit, neodbytný pocit, že na tom vydělávají producenti těch potravin a řetězců. No, ano, přesně tak, protože on si vlastně odpověděl v tom dnes už legendárním šotu sám pan premiér. On totiž tam přece měl i věci, jako je ona Nutella. Nutella, teda je italská Coca-Cola, která je americká. Která nyní jako úplně musí hýkat blahem, jakou má tady reklamní kampaň úplně zadarmo před Vánoci. Takže no. Já si myslím, že my mít rekordní prodeje na tyto vánoční svátky, ale to je jiná věc. Ale přece na cenu Nutelly nemá, jako jaký vliv tam má český zemědělec. No, ať už je to Agrobaron, ať už je to malý. Jaký vliv má? A přesto ta Nutella, tam je teda dražší, a než v tom Německu. Ještě menšího balení. Takže přece
Tam už to jde za tím řetězcem. To určitě nebo ano. Kdo jiný tam prostě to, má... Ne, jako to určitě ano, asi může mít nějaký vliv výše DPH v jednotlivých státech. Můžeme se bavit u másla, u masa, u pekárenských výrobků, tam je to opravdu produkce ovlivněná cenami v českém zemědělství, ale v případě Nutelly tomu tak prostě není. A přesto je tedy dražší. To znamená, toto přece je jasná odpověď, že především ta koncentrace těch řetězců je ten problém tady. A ještě bych řekla tedy jednu věc. My si musíme uvědomit, kolik peněz získá česká státní kasa z německého jogurtu. Pouze DPH. To, že tam je zaplaceno za prodavačku, to dostaneme zaplaceno i za prodej českého jogurtu. Ale za výrobu českého jogurtu na území Česka dostane samozřejmě daň z příjmu právnických a fyzických osob, dostane zdravotní, sociální a daň ze zaměstnaneckých peněz. A to si musí vláda uvědomit. Pan ministr financí furt hledá peníze, ale v podstatě je posílá za hranice. Do německých nákupů. Já se domnívám, že to je špatně. Na to chápu, ale... Já se osobně nedomnívám, že jako navyšování podílu českých potravin bude automaticky znamenat klesání ceny. Já si myslím, že to v zásadě naopak, že by i producenti, i ty řetězci měli čelit větší konkurenci, že to jinak prostě nepůjde. Se bavíme o ceně, ale musíme se taky bavit o příjmu státní pokladny. Jestliže si Česká republika neumí vyrobit příjem do státní pokladny, pak nemůže dostatečně dotovat zemědělce, tak jak německá pokladna. Je to prosím vás ekonomické kolečko. No, mně teda přijde ta logika trochu jako zvláštní, se přiznám. Ale pane Soku, vy jste sportovec velký, že jo? Takže když máte 6 atletů, běží závod a teď 5 z nich dopuje hodně. A my třeba dopujeme trošku. Ten doping, to jsou ty dotace. Ano, je to nemorální dotovat, ale my ten závod prohrajeme, protože těch 5 závodníků prostě dotuje víc než my ještě. Já odsuzuju ty dotace, ty pokřivují trh, ale když všichni okolo ty dotace ten doping mají, tak nám nezbývá nic. To určitě chápu, jo, že dotační politika... Ale já jsem kritik dotací, ale to se musí řešit na úrovni Evropské unie. Jasně, s tím teď nic neuděláme, to prostě takhle je. Já si jenom myslím, že dotace a výše DPH není úplně zásadní věcí, proč musíme jako mít ty potraviny o tolik dražší, než je v Polsku. DPH hraje roli v případě toho Polska, ale oni jsou mnohdy vyšší, než jsou na Slovensku, oni jsou vyšší, než v Německu, v jiném případu. Ale taky máme vyšší DPH než v Německu. To ano, ale nebude to ten zásadní problém. Jo. Já si myslím, že ta výše ceny potravin je tak, jak jsem říkal, že tady máme prostě malou konkurenci a že ty řetězce i výrobci si prostě zvykli vydělávat strašlivý peníze. No. Ano. A jako teďka měli ten příběh. Oni měli ten příběh, že prostě válka na Ukrajině a že je velká inflace. Zdražili víc, než by museli. To je ten problém. Oni prostě si mastili kapsy na úkor těch lidí a ti Češi si to nechali líbit. Jako ovečky se nechali stříhat a nyní zjišťují, že nemají peníze. Protože celý ten minulý rok je ty řetězce prostě obírali. Oni zdražili víc, než Ona funguje taková psychologie, že na tu vyšší cenu si lidé zvyknou a pak už vlastně neprotestují. To prostě takhle je. Ona je to vidět jako krásně na příkladu elektrické energie nebo energie všeobecně, kdy z nějakého důvodu se energetický regulační úřad jako rozhodl skokově zdražit tu, já vím, energetický regulační úřad je nezávislý, ale pokud takhle skokově zdraží tu regulovanou složku energie, což jsou poplatky za přenosovou soustavu, což jsou poplatky za ty obnovitelné zdroje, myslím, že nějaký poplatek za operátora trhu, za distribuci a tak dále. A skoro o 70%, tak to úplná náhoda není. Současně bylo řečeno, že lidé to nepocítí, protože ta neregulovaná složka půjde jako zásadně dolů. Teď se zase ukázalo, podobně jako u toho DPH, že to lidé pocítí, protože ta regulovaná složka zcela evidentně aspoň v příštích měsících takhle zásadně dolů nepůjde. A mě teď zajímá vlastně, proč se stále říká u každých, nebo z pohledu vládních činitelů, u každého zdražení, že vlastně k tomu není důvod a že to, že se zdražuje hold... Nemyslíte, že je to v tom, že ministři nám neříkají pravdu a snaží se své nekonání skrývat? Já to tak vidím, protože já jsem konzistentní a celý rok tvrdím to, co tvrdí tady ekonomové. Ceny potravin dolů nepůjdou. Kdo to tvrdil, že půjdou? Pan premiér, pan ministr financí a ministři zemědělství. Já jsem to pořád neříkala. A co se stalo?
nejdou dolů. Já jsem tvrdila celou dobu, co se bude dít, že ta zásadní složka bude mít vliv na tu cenu. A souhlasím s panem Kovandou, já jsem nepřítel dotací, protože ty pokřivili trh. Není možné, aby španělské maso, když opouští svého prvozemědělce, chovatele, bylo dražší než české. A pozor, pak jde na porážku, na zpracování a čím dál jede, tím je levnější. No, tak, jako španělské... tak se na té cestě něco stane. Španělsko... A to je ta dotace, která tam přichází na různá odvětví, které my nemáme. No, Španělsko je jako specialista na výrobu vepřového, to byla i vládní politika. Ale umí ho vyrobit dráž než my. Ale když ho zpracuje a dopraví, tak je najednou levnější jak české. Já vám rozumím, chápu, jenom úplně jako přesně nesouhlasím, takže se jako úplně jako nedohodneme. Pane Okamuro. Hned po vás totiž je rozhovor s panem Okamuro. A já už se pravděpodobně podvědomě připravuju na rozhovor s panem Okamurou. Omlouvám se, pane Kovando. To zvyšování cen v různých odvětvích, tady jsme mluvili o elektrické energii, čeká nás plyn. Pražská teplárenská zdražila teď o 6%, to oznámili. Hovořili jsme o potravinách. Všechno tohle z pohledu z vládních činitelů, a teď to můžeme mluvit o ministru Síkelu, o ministru zemědělství, o premiérovém ministru financí, je tak jako přecházeno, že k tomu není důvod, že vlastně s tím vláda nemá nic společného. Asi teda nejsem úplně jistý, jestli to lidi myslí taky, jo. Politici opravdu komunikují nešťastně. To už jsem demonstroval tím, co jsem říkal o tom panu premiérovi. Já, když on v tom září vystoupil a řekl, že mu řetězce slíbili, že zlevně, já jsem se chytal za hlavu. Já ho respektuji jako politologa, ale tady skutečně bylo vidět, že mu někdo měl poradit. Oni s vámi hrají hru na kočku a na myš. Vy tady něco řeknete, vy jim vylepšíte jejich osobní, neosobní, prostě PR. A byla to doba ještě před schválením balíčku. To znamená, že ty řetězce se podílely na chlácholení a ten tehdejší výrok pana premiéra na chlácholení veřejnosti, aby prostě neprotestoval tolik proti balíčku. Nyní, když už je balíček schválený, podepsaný panem prezidentem, tak najednou řetězce tedy vyrukují s něčím úplně jiným. No vždyť toto je úplně výsměch i panu premiérovi. Ten by si nyní měl pozvat teda na kobereček ty řetězce a zeptat se, co, jak je to možné, jak to je možné, že mu něco jiného říkali v září a něco jiného mi říkají na přelomu listopadu a prosince, tedy jenom 2 měsíce potom, kdy už předtím znova opakuju věděli, že ty energie velmi pravděpodobně mohou být drahé, protože sám pan Síkela v dubnu upozorňoval, že už nebude odpouštět ten poplatek za ty obnovitelné zdroje. No, já upřímně bych mu asi premiérovi odpustil tu Nutellu a Coca-Colu v tom nákupním jako seznamu, co si udělal. Kdyby to nebylo pouhé konstatování, ale řekl, co bude dělat, jo. Ano. To mi vadilo, jo. Já jsem čekal, že bude pointa toho celého videa, že řekne, já teď jedu do Německa, tam se setkám s těmi Schwarzgruppe a tam se setkám s tím Rewe, s jejich hlavními šéfy, ne s těmi tady vyslanci, co tady prostě tak jsou. Stejně reportuju do Hanovru a zeptají se, co mají dělat. Ale s těmi největšími šéfy, které tady v podstatě nikdo nezná, a to jsou ti, kteří na to mají ten zásadní vliv. A pan premiér, kdyby jednal s těmito lidmi, tak by skutečně i prokázal před českou veřejností, že dělá maximum pro to, aby se s tím něco dělalo. Ale on jen řekl, tak mi pište dál vaše náměty, vaše podněty, jasně, kde je draho. On pak říkal, že to bylo nešťastně. Já si myslím, že to bylo naručník pro ty jeho PR-isty, tato akce, ale konecko se do toho nebudeme mluvit. Myslím, že to bylo naručníky pro něj teda, od těch, co ho tady instalovali. Premiér řekl včera, myslím, že na Twitteru, tady teď se to jmenuje sociální síť X, že tady panuje blbá nálada a že porašenectví ještě nic jako nevyřešilo. A teď já k tomu mám několik poznámek. Premiér pravděpodobně chtěl odkázat samozřejmě na Václava Havla v roce 1997, který to tehdy pronesl, a on to pronesl jako v tom památném projevu v Rudolfinu, ale já myslím, že to tenhle termín blbá nálada už řekl někde v České televizi předtím v debatách a tak, ale nejsem tady encyklopedie na výroky Václava Havla. Já jsem si říkal, že to je divný. Z jednoho důvodu, že tu blbou náladu vždycky vyvolává opozice, jo? Protože ta přeci chce vyvolat blbou náladu k tomu, aby v příštích volbách vyhrála, aby vystřídala teda tu stáv. To je jako princip. A přiznávat, že je tady blbá nálada z pohledu jako šéfa té vládní koalice, mně přišlo v podstatě nemístné, protože tím vlastně pomáhá vám, jo.
Vy máte mít jako opozice. A ještě jednu poznámku. Je tady důvod opravdu pro tu blbou náladu? Víte, když si to tak objektivně vememe, jsme jedna z nejbezpečnějších zemí světa podle žebříčku. Dokonce podle nějakého žebříčku jsme i poměrně vysoko v pohledu nejšťastnějších lidí na světě. Jo? Máme vynikající infrastrukturu, třeba zdravotní, školskou a tak. Máme minimální nezaměstnanost, jo. Teď se samozřejmě potýkáme s obtížemi, které jsou z mého pohledu pravděpodobně ne v příliš dlouhém horizontu řešitelné, jako je deficit státních financí, jako jsou samozřejmě inflační čísla a tak. Opravdu je to tak zlý? A teď to provokativní. Musíte si uvědomit, k čemu tady dochází. Tady je obrovská nejistota z kroku vlády. Tady lidé byli zvyklí, že byla předvídatelnost a ta se ztratila. A vy teď nevíte, co bude zítra, protože ten ministr vám něco pronese. A pozor, ono to ne, že zítra je to jinak, ono už to odpoledne jinak. Protože třeba pan Marian Jurečka nám řekl, že bude to takto a odpoledne už to tak nebylo. A v podstatě vlastně ten člověk neví, co bude. Neví to majitelé firmy, na co se mají připravit, jak mají plánovat. A z toho potom vlastně čpí ta špatná nálada, kterou vyvolává ale vláda. Špatnou komunikací, nekoncepčními kroky a nepředvídatelností. Ne, já se ptám na ty fakta, jo? Jestli ale to jsou opravdu fakta. Důvody pro ty špatné. Jsou, protože oni řeknou, nenecháme nikoho padnout. No prosím vás, kolik lidí nechali padnout? Koncem září bylo 10 000 firm, které zkrachovaly. No zdá se vám to málo? Mně určitě ne. A já bych ještě dodala jednu věc. Já jsem se minulý týden v rozhovoru s kolegyní z vládní koalice dozvěděla, že oni nemůžou pomáhat lidem, protože už nemají peníze. A já jsem se jí zeptala, tudíž výrok pana premiéra, nenecháme nikoho padnout, byl vy pouze marketing. Vy se mi vždycky marketing. Tak krásně vysmeknete z těch otázek. Pane Kovando, vím, že jsem politik. Já jsem nechtěl tady jako naznačovat, ale já se na něco zeptám a vy se na něco odpovíte. Dobře, pane Kovando, je tady z vašeho pohledu makroekonoma nebo hlavního ekonoma jedné z, jako z nejdravějších bank na českém trhu opravdu tolik důvodů pro tu blbou náladu? Ještě možná dodám jeden, jo, že ten mezinárodní rating, který vlastně neslouží pro dlužníky, on slouží pro věřitele. To znamená, těm mezinárodním ratingovým agenturám je celkem jedno, kdo je v České republice u vlády. Oni nemají potřebu a možná to ani nevědí. Jo. Oni vlastně dávají zprávu těm, kteří nám půjčují, kteří si kupují vládní dluhopisy, jak jsme na tom a jestli je premiérem Fiala nebo Babiše, jim je většinou jedno, ale oni nám ten rating jako nezhoršují. Dokonce nyní vlastně koncem listopadu zlepšila jedna z těch agentur ten ratingový výhled, respektive ho tedy vrátila tam, kde byl, ještě když tato vláda přebírala moc. Ona pak vlastně se dostala do fáze, kdy loni v srpnu byl ten ratingový výhled, nikoliv rating samotný zhoršený, ale ten ratingový výhled nyní byl opět tedy dán nahoru a upraven. Takže nyní nám skutečně nehrozí zhoršení ratingu, ale za to si ten člověk na tom venkově nic nekoupí. Takže je velký rozdíl mezi, řekněme, městy, to je naše určitá bublina, ve které se pohybujeme, a pak, když zavítáte do třeba venkovské obce, tak tam skutečně narazíte na to, že ti lidé jsou nespokojení. A řada z nich opravdu dře bídu znouzí. A to říkám i vlastně při znalosti statistických čísel, že zhruba 20-25% domácností v České republice, to nakonec může být i přes milion lidí, tak vlastně opravdu jak si žije z ruky do pusy. A když jim pak ještě říkáte, že si mají spořit na stáří, tak oni se ptají, z čeho? A tito lidé jsou opravdu nespokojení. To, že se na tom pak samozřejmě nabalují nějací stálí kritici této vlády, to ano, ale tak to je zkrátka vždycky. Je třeba, aby ta vláda zlepšila tu svoji komunikaci. Ona skutečně... No, ale komunikace, já si třeba myslím, že ten balíček ze dvou třetin je důležitý, že je třeba ozdravit veřejné finance, ale neměla by být ta jedna třetina to zvyšování daní. Každý makroekonom vám řekne, že v čase ekonomického útlumu zvyšovat daně je prostě nesmysl, protože tím dále zatížíte ty domácnosti. To je pravda.
a budou méně spotřebovávat. To teď táhne ekonomiku dolů, je má spotřeba domácnost. Já jsem chtěl jenom poznamenat jednu věc, že já jsem trošku háklivý na ten termín, že za všechno může špatná komunikace. To by totiž znamenalo, že se věci dělají dobře, jenom se blbě vysvětlují. Jo. Ono komunikovat se dá... Ono je žalostná. Ono se dá vysvětlovat jenom, když je co vysvětlovat. Jo. Ale to vám řekne dnes, kde jaký novinář, když se bavím s novináři, tato vláda nekomunikuje. Komunikuje nejhůře se všech těch vlád. Ministři nechodí, nejsou aktivní. Oni to samozřejmě říkají, což já zaštěčně chápu, že pracují, že nemají čas chodit do médií, ale prostě i třeba to video s tou Nutellou. To je ukázka špatné komunikace. Víte, to se přece shodneme. No určitě ano, ale... A ostatně to uznávají sami vládní představitelé. Tak já se ale domnívám, že ty špatné pocity v těch lidech vyvolávají i kroky té vlády. Protože jedna věc, že něco řeknou a pak to změní a nemají k tomu důvod. V podstatě je už přitom výroku, je ekonomové upozorní, že se to nestane. Já to můžu potvrdit. Já jsem říkal před volbami, když slibovali, že nebudou zvyšovat daně. To není možné. To pak ale nemůžete ozdravit veřejné finance. Já vím, bude to ale... těžké, je to pravda. Teď to říkali loni, že nebudou zvyšovat daně. Loni touto dobou ještě říkal pan premiér, nebudeme zvyšovat daně. Zase jsem říkal, tak jak chcete toho docílit. Teď prostě jsem říkal, když ty řetězce vlastně slibují, že půjdou s tou cenou dolů. Vždyť se to nepotvrdilo. Třeba v Německu, kde snížili daň z přidané hodnoty na potraviny, taky to tam nepromítli. Ne, tak to je jasný. Řetězce. Toto je ekonomická zkušenost a ti politici si o těch ekonomů nenechají radit, nebo jim prostě ti ekonomové radí špatně. Já myslím, že oni to poslouchají a pak se podle toho jako neřídí. Jo. To je ta špatná komunikace. Ale ono totiž takhle, paní poslankyně, i nekonání je někdy konání. Jo. To, že vláda nedělá nic, je někdy konání a to, že to nic pak nedokáže vysvětlit, je potom druhá věc. Ale já teď mám jiný téma. Mě to trochu trápí. Já jsem na to tady upozorňoval jako jeden z prvních jako mediálních manažerů nebo novinářů a to je neobvykle vysoký podíl dovozu ruské ropy a ruského plynu. Jo, my jsme totiž jako žili v domnění, že jsme se odstříhli od ruského plynu a ruské ropy. Takhle to vypadalo, takhle to bylo zase vysvětlováno a komunikováno. A ona, ta realita byla jiná, jo? Protože my jsme si vyrobili možnost odstřínout se od ruského plynu nákupem, myslím, podílu v nějakém terminálu v Holandsku, který zpracovává ten kapalný plyn na transportovatelný plyn a tak, ale podíl ruského plynu v tuto chvíli v České republice, pokud jsem dobře viděl ty čísla nebo interpretaci těch čísel, je zhruba 40% naší současné spotřeby. Za ropu jsme za 9 měsíců první 9 měsíců tohoto roku zaplatili 35 miliard korun. A ten podíl... Za ruskou ropu. A ten podíl je podstatně větší než v roce 2019, to znamená před covidem a samozřejmě daleko před válkou na Ukrajině. A upřímně, jo, my vlastně nákupy tohoto plynu přes různé zprostředníky a té ropy ruské, jako plníme ruskou státní pokladnu, protože co jsme si povídali, ten Gazprom a tyhle ty firmy, to jsou státní firmy. Jo. A mě to ale vadí. Kdo to tvrdil? Teď to tvrdila tahle vláda, co tvrdili odborníci, že to není možné. A co se stalo? Není to možné. Zase něco tvrdili lidem, udělali si na tom propagandu. Já si vzpomínám, jak paní vlastně předsedkyně poslanecké sněmovny, jak plameně hovořila ve svých projevech a chytali, prosím vás, voliče, na nesmysly, na nepravdu. Ale víte, tohle to je přesně téma, kde mě chybí to vysvětlení, protože tohle jsou fakta. To, co se teď děje, že se dováží jako ruská ropa i ten plyn, to je prostě fakt. A mě tam chybí v kontextu s podporou Ukrajiny ve válce s Ruskem vysvětlení, proč se to tak děje. Tak protože tam to nezávisí na tom, jestli máte nějaké zásobníky, ale jakého máte dodavatele, kde ten dodavatel nakupuje. A to pan Síkela ani pan premiér nezměnili. Oni nám tady s prominutím mazali med kolem pusy. Možná si to dokonce sami mysleli. Já mám kolikrát pocit, že tam vládne fanatismus. A neposlouchají lidi, kteří tomu opravdu rozumí, protože ti to říkali od samého začátku, že na to nebudou mít vliv. A co se stalo? Nemají na to vliv.
Takhle. Není tam dostatek, šla cena nahoru. A co udělali ti distributoři? Nakoupili tam, kdo jim nějak vyhověl. A že to bylo uputino, no to je mi líto. No já vím, ale... akorát tady je ta věc, to je věc i politická, víte, protože samozřejmě poslanecká sněmovna, vy jste poslankyně, místo předsedkyně rozpočtového výboru. Stínová ministryně zemědělství o pravomocech státu samozřejmě víte dost, to znamená poslanecká sněmovna, vláda může udělat celou řadu kroků, kterým by tomuto zamezila, ale neudělala. A vedle toho tady sledujeme jako investigaci, které byty v Karlových Varech byly zablokovány, kterému ruskému oligarchovi, to je sice fajn, ale mezi tím jsme poslali 35 miliard do ruského státního rozpočtu. Jenomže to by tahle vláda musela zastavit ten plyn. A čím by tady lidé topili? No tak... Čím by ve firmách fungovali? Ona by zastavila úplně tu ekonomiku. To byla, prosím vás, jenom propaganda. Nevím. No, tam ještě jako, důležité je to, jako že ta vláda, stejné téma. Ta vláda vlastně říkala, chlubila se, že ještě v říjnu, ještě 19. října, pan ministr Síkela říkal, že nadále, už od počátku ledna, nedovážíme ani kubík ruského plynu. A pak on sám, ten samý ministr, v listopadu uvedl, že v říjnu jsme dovezli nějakou část ruského plynu. On řekl, že to je 1,2%, ovšem on to rozpočítal na celý rok. A v tom říjnu to bylo třeba až 30-40% celkově dováženého plynu. Bylo podle samotných čísel ministerstva, když se ovšem rozpočtou na jeden měsíc, tak bylo z Ruska. To znamená, že on v době, kdy říkal, že nemáme ani kubík ruského plynu, tak vlastně to nebyla pravda a už to přece... To je právě ta chyba v komunikaci. Nemůžu říkat, že nemáme ani kubík ruského plynu, když už se tam v tom měsíci ten ruský plyn dovážel. On měl říct třeba, výrazně jsme snížili dovoz ruského plynu a měl by pravdu. Ale on si takto naběhl na vidle tím, že řekl ani kubík. No a teď to samozřejmě může využít opozice a říct, dívejte, teď vy jste tady dováželi ty kubíky. A vlastně podle těch současných výpočtů za listopad dokonce mohou být až stovky milionů kubíků ruského plynu, protože třeba v tuto chvíli včera přes ten Langhot, což je tam, kudy proudí plyn ze Slovenska do České republiky a pravděpodobně tedy z Ruska, tak teklo největší množství plynu denní od roku 2019. No, a když to rozpočteme na prosinec, tak je to největší měsíční objem zase od roku 2019. No dobře, to jsou fakta, to víme. A mě tam rozčiluje ten dvojí metr, nebo já nevím, kážu vodu a piju víno, jo? Protože pokud tady honíme ruské oligarchy, což je asi dobře, z nějakého sankčního seznamu a zabavujeme nebo blokujeme jim byty v Karlových Varech a Česká televize tam jezdí natáčet prostě, kdo tam bydlí a podobně, tak to je asi dobře, ale vedle toho jako nakupujeme ve velkém a financujeme de facto... Je třeba na obranu vlády je třeba říct to, že to nekupuje, aby lidé věděli, já vím, to nekupuje ale... vláda, to nakupují obchodníci. Já vím, ale vláda se nemá pak chlubit tím, že protože tím vlastně říká, že to vlastně zařídila ona, že nemáme ani kubík. A teď jí třeba může opozice právoplatně kritizovat, když řekne, ale vidíte, my kubíky máme jich stovky milionů. Tak co a ropy? Ropy máme nejvíce od roku 2010. Ano. A to je číslo statistického úřadu. Tam si to každý může ověřit, že ale počkejte, ale vláda má celou řadu, vláda a poslanecká sněmovna má celou řadu možností, jak tuhle věc jako zatrhnout. To mi tam vadí, že se to neděje a vedle toho slyšíme, kolik jsme poslali zbraní a podpory na Ukrajinu a podobně a současně jako ve velkém financujeme ruskou zbrojní mašinu. Vy jste to řekl dobře, z těch dat Českého statistického úřadu plyne, že v letošním roce teď už to bude i víc, protože to jsou nějaká data ne do října, do září, takže 35 miliard korun, ta hodnota té dovezené ruské ropy, to je největší objem ruské ropy od roku 2010 za posledních 13 let. Takže my něco dáme na Ukrajinu, ale pak vlastně stejně daleko větší část dáme Rusku, které za to vlastně koupí zbraně nebo vyrobí zbraně, které pak použije proti té Ukrajině. Já se obávám, že vláda se nemá čím pochlubit, tak si vymýšlí pohádky, kterými se chlubí, ale bohužel my ji pak nachytáme na těch nepravdách. Protože zatím já tedy nevím, co pozitivního udělali, aby mohli říct, toto jsem udělal, ale je to přínos. Já to nevím a to tam v té sněmovně sedím. Chlubí se výsledky jiných a chytají se opravdu, já se obávám, jak se říká, tonoucí se stébla chytá. Mně to tak připadá, protože jinak by přece, kdybych to měl, tak to říkám a chlubím se dobře. Tím. Tak je pravda, že vláda se potýká s nízkou podporou podle průzkumu veřejného mínění. Asi se blíží ta podpora
těch lidí, kteří jako výslovně souhlasí nebo spíše souhlasí jako k podpoře Nečasovy vlády v dobách té krize roku 2012-2013, což teda upřímně řečeno moc jako hezké není, ale s politickou situací je nespokojeno takřka 80% lidí. 16% lidí je jako víceméně spokojeno s politickou situací. Helejte, ale to není hlasování jenom o vládě. To je hlasování o politické situaci. Jo. To se týká i vás. Jo. Lidé jsou jako en bloc nejen nespokojeni s vládou. Část ano, ale s politickou situací. Tak ano, ale kdo hlavně vytváří tu politickou situaci? Ta opozice? A čím my vytváříme? Teď my jenom pořád jako říkáme ty pravdy, bohužel ono dochází na naše slova. A to je to strašné. Já jako manažer, kdybych byla ministrem, tak si opravdu udělám odborné poradce. Ale já je pak musím poslechnout. A jestliže by jsem měla 3 poradce, třeba ekonomické a 3, a každý měl jiný názor, musím pozvat dalšího a přiklonit se třeba k těm 2 názorům. A nebo 2 mají stejný názor a já ho můžu něčím posilovat. Ale já se obávám, že ti lidé mají nějakou radu. Ale pan premiér nebo ti ministři se tím neřídí, protože si nedokáží vysvětlit, proč dělají tak obrovské chyby ve svých rozhodnutích. Dámo a pane, nedá se nic dělat, náš čas vypršel. Já vám moc děkuju za tuhletu živou a otevřenou debatu a za vaši upřímnost. Děkuji za pozvání. Já také. Taky děkuji a naslyšenou.